času. Buď radšej do vojny, buď a té rentete. Vášek a raněný patřička Fabucinda. Mu má ještě Brně, to bude pořádat. Musí se chystat radši. Vášku, bude sedět na větě pohledu. Považujeme za zbabilost a kdybyste se toho souboje vůbec zúčastnili, tak to by se zmarovalo ostěla, oni by všetci posměšně na vás jako se svářili a... Oh,
nevíme, ten půl litra chodí. Já bych som ho dal asi takto, ne? Lebo dal bude fakt pol do kola, ne? Takže kde? Pozor! Řekni si, jak chceš! A už si neveze můj retirační sanitní vůz. A už to neveze můj sanitní vůz, mě vezou kozí, ne? Pohledě, pohledě. Jak? Aby já si išel dozadu, víš, a ojo, dá tě dopredu. Dobre. Vážení přátelé, vítám vás ještě chvíli před naší ukázkou. Je to nová oranžová. Pečo, já už jsem na to přišla, já jsem si totiž myslela, že ta spona je vevnitř. No a není. No a není. Já jsem o tom přemýšlela, proč je to opačný. No a mě vynechám. Ale nevynechám, nevynechám, čau! Zítra se domluvíme. Ne, ale oni, některé ty kamny máme malý, a nám to tak do těch dej. Oni ty někteří, tam se mi zdá, je to větší, a tam počítají větší kamny. Prosím, velitele. Je nasvícený, tak já budu asi tady. Ono to je lepší, že tam, kdyby ten dosah zase byl špatný. No, to ještě potom, je tady pár děl.
Tak mě odejde v kapsi. Jeho vojáka francouzského, tu se domluví Boris koho? Stačí říct, když to nezdali, Jani, narážka, když to nezdali zraněného vojáka. Však, ano, a já tam pošlu okamžitě sanitáře. Ano, říkám, oni ho uvidí, oni k tobě mají pokyn, že mají k tobě přiběhnout, ukázat. Co? Máš zraněného vojáka? Mám. Už mám mobil mladýho. Už to máme zařízení. Jo. Hejtmana, pana inženýra Romana Celého. Organizátory jsou Městské kulturní středisko ve Vyškově, město Vyškov a oživlá historie. Nyní se ale společně přenesme do roku 1805. Tehdy 21. listopadu roku 1805
obsadili město Francouzi. Dokonce to znamená, že obyvatelé jim museli dávat potraviny, pivo, víno. A tady dokonce vidíte, že se snaží zabavit soudek místnímu hostinskému. Francouzi měli rádi víno a místní hostinský tělem brání svoje hostinství. Vyškovští měšťané zůstávají zatím v poklidu, ale i oni musí přinést nějaké obilí, musí přinést potraviny tady místním francouzským velitelům a postarat se o blahobyt všech vojáků. Tak tady byly ženy krásné, to přece nešlo. Takže tady o tom bychom mohli diskutovat. Jinak dělo, které vidíte v centru náměstí, je doposud vyrobená největší replika francouzského 8-libertního děla. A o toto dělo se bude bojovi mohli napojit své koně. Malé dohadování zanechali stopu. Když byli v léčení, mnozí se už nevraceli ke svému vojsku a zůstávali tady u svých ošetřovatelek. No a
Operace se zdařila. Tehdy Francouz mělo ty takzvané létající nemocnice až po roce 1809 a Rusové až na Můžete slyšet i všechny francouzské pohledy.
kolegu a jeden tirisník. Tirisníka uznáte, že má bílou uniformu. Tiris, tedy ten topný plát. Do pohybu se nám dává ruská armáda. Jako tábor, jako tábor, dáme kotlíky, jde dva, jo?
aby vojáci měli dostatek plynu k jejich vizinu. Teď dokonce tady zajedno. Yeah.
jo, to je teda si věc, Marče tam připravil. Tam bude větší teplo, jak tady je samozřejmě. Počkej, zítra. To bude zítra. Dnes je dnes. Tak. Poručíku vstájněte mělo, pěkně mlejte sena, dejte mu nějakou pici, zítra se ho vyzvednu a pojedu na výterní pole. A tak ho bude hodně. Tak tady kníže Rostov koupil koně od velké bubnování a že snad přijíždí sám car Alexandr. Měšťané, nadšeně volají vojáci taky. Ještě raz, kasináru, tři razy hurá! Abychom mohli za chvíli pronést modlitbu. Takže prosím, bubeníky, malé bubeníky nebo mladé bubeníky z jednotky Kaiser, bubeníci jsou z Vyškova, a přidat se k ním mohou i...
si umývají Francouzi šablíčky. Poprosím pana děkana. Děkujeme za tuto repliku z roku 1805. Na válce je strašné to, že to není divadlo, ale realita. Nepřejme si války. Bezbřehé jsou dvě věci. Láska, která nezná míru, a stejně tak nenávist, která rovněž nezná míru. Spojme se všichni v modlitbě za oběti všech válek minulých, ale i těch, které probíhají na mnohých místech světa dnes. Všemohoucí Bože, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Stojíme zde proto před tebou a prosíme, ujmi se všech, kteří zahynuli v bojích a válkách způsobených lidskou zlobou, pýchou a sobectvím. Přijmi do své náruče všechny ty, kteří svůj život obětovali při obraně života a svobody druhých lidí. Zhlédni ve své lásce na ty, které o život připravila věrná služba, odvaha a statečnost. Smiluj se nad těmi, kteří zemřeli ve válkách zbytečně a nesmyslně. Odpust pro své milosrdenství také těm, kteří ve své slabosti a omylnosti ztratili život v boji za věci nespravedlivé. Otevři své království spravedlnosti a pokoje všem nevinným obětem válek a násilí. Skrze Krista, našeho Pána.